Lucí, jsme v tvé ložnici, kde máš i šatník. Můžeš nám ukázat, jaké kousky máš nejradši? Dobře, já musím jenom ještě podotknout, že já nejsem úplně jako na módu, jo. Mě spíš baví ukazovat design nebo kitky, to je moje. Ale nicméně, když už jsme tady, tak toto je můj šatník, já jsem šatičková, tohle jsou tady samý šaty. A kdyby jsem asi měla ukázat takový, jako co mám nejradši za Ano. styl teďka v létě, tak to Spíš jsou takové ty šaty volnější. volnější bílý, jo. Takže jdeš do barviček, teda do barviček jako Takže do takových no, bílek, já to mám ale... nejradši, třeba tenisky a tohle a džísku přesto. Prostě nevymýšlím žádný módní kráce, protože mně to takhle stačí, no. A Ale jak... jako není to marný, je to takový příjemný a neúplný, nemám ráda úplně, že bych se narvala do šatů, musela celý den pak o tom přemýšlet, jak mám A stát, kolik no. třeba jsi schopna utratit za šaty nebo A moc celkově ne, jako za moc modu? ne. Ne? Většinou co jak kde dostanu a tak, A jaký máš takže nejdražší kousek? nejdražší kousek, Ježíš Maria, tak to teda, to přemýšlím, ten tady snad ani není. A v Myslím, jakých řádech tisíců? že asi třeba za Jo, tisíc, to aha. fakt ne. No, tady jsou úžasný vánoční šaty, ty jsem měla tyhle ty Ježíš, to jsou Vánoce hezký. puntíkatý, červený. A jinak ty asi nebudu nosit A co normálně, to třeba jenom, že... sekáč? Jsi takový ten člověk, co jde do Určitě, sekáče a hledá tam ty určitě, kousky. určitě, určitě jsem a baví mě to strašně, mám z toho radost a kupuju to hlavně i v ostatním, jakože Melance teďka mě baví kupovat strašně vnučce malý, A co takže Tomášovi? Nechá si Tomáš, mluvit? ne, Tomáš si nenechá mluvit, on se rád oblíká sám, Jo. takže to v žádném případě, naopak jako nás vždycky varuje, že nechce, aby jsme mu něco kupovali, on má svůj styl, nemá cenu do toho lézt.